Na kanále Mrzelva, kde nuda nemá šanci. Jsem Mrzelva a jsem rád, že sledujete právě mě. Pokud chcete vidět ty nejlepší videa, nejšílenější výzvy a nejvtipnější momenty, tak jste na správném místě. Ale víte, co je nejdůležitější? No přece vy, moji diváci. A aby vám nic neuteklo, musíte udělat jednu jednoduchou věc. Dejte mi odběr. Proč? Protože Mrzelva je prostě nejlepší, nejrychlejší a nejoriginálnější tvůrce široko daleko. S každým odběrem roste naše síla a naše želví komunita bude nepřekonatelná. Tak neváhej, klikej na ten červený čudlík, dej tam i ten zvoneček, ať víš o každém novém videu jako první. Mrzelva je král, Mrzelva jede bomby a s vámi to bude ještě větší jízda. Odběr, like, sdílení, to je to, co nás žene vpřed. Tak se staň legendou a přidej se k Mrzelvovi ještě dnes. Jsme nejlepší a budeme ještě lepší. Díky všem za podporu, miluju vás a vidíme se u dalšího videa. Mrzelva out.